Budeme pokračovat a teď se těším na povídání s Jakubem Kubíčkem, protože si budeme povídat o kole a o běhání. To je můj oblíbený sport. A zapojil ses? Czech Run a Czech Bike. Nezapojil? Nezapojil, no. Tak je to o prázdninách, já občas o prázdninách musím pracovat. Jakube, hezké dobré ráno. Dobré ráno, Jakube. Je za námi běh, třetí ročník, Czech Run a Czech Bike je před námi. Řekněte nám něco o tomto specifickém závodu. A já bych možná začal úplně tím názvem, protože je to Morava Run a Morava Bike. Jo, správně. Morava Run je za námi, to je štafeťák, běžecký závod, tam si myslím, že všichni vědí, všechno znají, tak jak to funguje. A bike ten je před námi. Ten možná není tak jakoby známý ten profil, ale je to 315 kilometrů napříč Moravou. A kdy to bude? Z Dolní Moravy až do Bratislavy. Do Bratislavy. A bude to vlastně teďka 23-24 srpen. A můžeme se ještě přihlásit? Jasně? Jo, může? Jasně, máme webovky moravabike.cz, dokonce funguje moravabike.sk a registračky pořád jsou. Nezavřeli jsme to zatím. A vy taky pojedete? Já nemůžu jet, protože tam spousta organizačních věcí, které je potřeba i během toho závodu jakoby dělat. Takže mi se to letos nepodaří, možná příště, až budeme mít větší pořadatelský tým, tak třeba ano, ale zatím nejedu. Vy jste řekl 3 etapy, to znamená zhruba kolem 100 kilometrů. Je to silnice nebo horská etapa? Je to jakoby 3x105 měřený. Ano. Ten model je vlastně horská etapa, pak je do toho vsazená silniční etapa a zase jakoby horská etapa nebo etapa na horské kolo. Tak jaké kolo si teda mám vzít horský? Můžete si vzít support, které vám ponese prostě třeba kolo a ty kola vystřídat, protože máme, ty etapy jsou proložené depy, ty depa jsou neměřené, takže tam můžete být třeba 5 minut nebo i hodinu nebo 2, to jako jde. Jsou tam sprchy, šatny, toalety, myčka na kolo, servis a tak dále. A nebo jakoby ti lidé, co to pravidelně vyhrávají, ne ti samí, ale vždycky vítězové volili tu taktiku, že si vzali horská kola, dojeli do depa v Olomouci, dotlakovali pumpou kola prostě na tvrdo a jeli silniční etapu prostě po asfaltu a ono jim to změklo, nebo si možná pak sami ji spustili ve Slovenské Skalici a pak už to dojížděli do Bratislavy. Takže ty kola vlastně ani neměnili, jeli to celé na horských kolech. Je to 315 kilometrů. 315 měřených. Prosím vás, a za jak dlouho to ti vítězové udělali? Protože já bych jela 3 týdny, tak oni za jak dlouho? Kolem 12 hodin. 12 hodin. Takže v neděli dojedou? Ano, startuje se vlastně v sobotu podvečer kolem 5. hodiny a ti vítězové jsou většinou kolem 5. hodiny v neděli ráno v cíli. Kde je nejvíc diváků, Jakube? No tím, že ti cyklisté jenom jakoby prosviští, tak těch diváků není zas až tolik a ani jsme na tu stránku závodu jakoby úplně netlačili. Start, cíl, my letos máme nový cíl vlastně v Bratislavě, takže tam to vlastně teďka ten ročník teprve ukáže. Myslím si, že ten závod má i charitativní přesah. Tak by mě zajímalo, jaký a jestli je to proto, že jste bývalý záchranář. Ano, co vlastně vítězové vyhrávají? Takže když vezmu nejdřív jednu otázku, tak jo, ten charitativní rozměr tam je, protože my jsme nějakým způsobem narazili na nadační fond vlastně Zdeňky Žádníkové. A ta se věnuje tomu, že maluje nemocnice, respektive dětská oddělení. Ano, aby ty děti, když tam musí být, tak aby to tam měli hezčí to prostředí. Jo, to dělá strašně moc to prostředí pro ty děti. Takže jsme si řekli, ano, zkusíme to i u nás jakoby na Moravě. Ta naše trasa vede vlastně přes 5 krajů, 3 české, 2 vlastně slovenské. A řekli jsme si, že každý rok prostřednictvím toho nadačního fondu, respektive, že my do něho přispějeme a ten nadační fond vlastně takhle vizuálně promění každý rok jednu krajskou nemocnici. Takže už jste pomohli? Teď se jede, vlastně tento rok, co se jede, tak se jede vlastně pro dětskou jipku v Hodoníně. A příští rok tím vlastně máme splněný Jihomoravský kraj a pak se pustíme do těch dalších krajů. Budete pomáhat v Hodoníně na dětském oddělení v nemocnici, to znamená, že se propojíte s nějakým umělcem, malířem, který to tam potom hezky vyzdobí? No vlastně věnuje se tomu ta Zdeňka Žádníková tím prostřednictvím toho nadačního fondu, dělá to její malíř vlastně Libor Škrlík. A ten to vlastně dělá sám svými rukami. Jakube, vy nepořádáte pouze Morava Run a Morava Bike, ale máte i další projekty, jaké? Tak v celé vlastně, nebo takhle, my jsme teď vytvořili celou Morava Flow, která zaštiťuje další projekty. Bylo tam dobré kilo, od něho
trošku upustíme, protože to byla charitativní záležitost a to my vlastně teďka přenášíme na ty větší projekty. K Moravaranu vznikl nově krátký moravská sáza Varan, což je ale jako jenom o 5 úsecích, je to vlastně pravostranný přítok Moravy. A ten je víc lesnatý, víc kopcovitý, respektive vystoupá se na nějakou serpentinu a běží se celou dobu lesem až víceméně do cíle. A i v zimě máme nějaký Nordcross, je to vlastně canicross, běhá se se psyn ve sněhu, po kolena ve sněhu, je to docela náročné. Ale je to vyhledávané, je to seriál 4dílný, takže je toho dost. Jakoby poslední dotaz. Vy jste pomáhal lidem jako záchranář. Pomáháte potřebným. Kdo pomáhá vám? Jaký je váš tým? No, to je záludná otázka, já jestli tady můžu odpovědět. A já jsem víceméně na veškeré ty přípravy jakoby sám, ale mám spoustu kamarádů, kteří jako s tou samotnou akcí mi přijdou jakoby pomoct. Fér. Takže tak. My vám moc děkujeme. Děkujeme. Ať se daří. Máte rád Evu Farnou? Mám. Viděl jste ji v aréně řádit? Viděl jsem nějaké záznamy, nestíhám to obrážet tady tyhle akce. Takže... Tak se dívejte. Hezké ráno. Děkujeme moc. Hezké ráno.